Dámy a pánové, tento podcast sponzoruje TalkTV a poslední šance koupit si naše předplatné za původní cenu, protože od 16.6. bude stát 249 korun místo původních 159 korun. Pokud u nás předplatné máte, změna se vás netýká a budete dál platit 159 korun. Pokud předplatné ještě nemáte, ale stihnete to do 16.6., budete platit 159 korun taky. Kdo to nestihne, tak ten bude platit novou cenu 249 korun. Toto je poslední šance pro všechny z vás, kteří nad předplatným uvažují, tak jenom říkám, že levnější už to nebude. Běžte na www.talk.gov.cz a zaregistrujte se u nás. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním vysílání. Zdravím a vítám také naši dnešní hostku, Veroniku Holcnerovou, aktivistku a mluvčí poslední generace, která organizuje Akci 30 pro Prahu. Dobrý večer. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Jak jste přijela dneska? <laughs> jo, my jsme se o tom bavili tady před, no. před začátkem. Já jsem uh, přijela autobusem, což normálně nedělám. A byla to chyba, protože já ráda pracuji po cestě do Prahy a uh, ten vlak je na to výhodnější. V tom autobuse mi není úplně dobře. No. <laughs> my, vlastně byste z Brna, to bychom mohli Já jsem z Brna. jste a, a tak proč ne autem vždyť? Hmm, to máte <laughs> po té jedničce za dvě a půl hodky. Jo, tak tam není ta třicítka, že jo, tak to bych se sem dostala ještě poměrně <laughs> rychle. Uh, no, a já autem úplně moc nejezdím, ačkoliv vlastně řídím ráda. A do té Prahy mi to obecně přijde výhodnější vlakem nebo autobusem, i z toho důvodu, že prostě po cestě můžu pracovat. No. Uhum, uhum. A řídíte ráda? Řídím hodně ráda. Aha, tak to je <laughs> překvapivá informace. A proč děláte, proč teda jste aktivistka, která jde vlastně proti autům? No, takhle. Um... Protože jedna věc je uh, moje osobní preference nebo něco, co mě baví a řízení mě baví a řidičák mám od 18 a vždycky jsem podle mě řídila dobře a užívala jsem si to, ale to neznamená, že si neuvědomuji širší kontext a ten širší kontext prostě je, že v těch městech uh, je opravdu bezpečnější jezdit pomalej, takže uh, dívám se na to racionálně. Mm -hmm. No a uh, já si teďka uh, zahraju na paní Drtinovou, protože hmm. ta by určitě položila nějakou otázku ve smyslu a já si ji jako zkusím. Uh, <laughs> Jste motorističtí teroristé? Wow. <laughs> to je fakt pěkně položená otázka. No. Uh, já si nemyslím, že bychom splňovali jakoukoliv definici terorismu ani v rámci motorismu. Já narážím na to, uh, mm -hmm. že. Mm, Forma protestu, který vy děláte, mm. tak je vlastně, patří do té kategorie tzv. občanské neposlušnosti? Mm, v tuhle chvíli si nemyslím, protože občanská neposlušnost je definovaná tím, že porušujete nějaké pravidla, typicky zákony nebo nějaké vyhlášky a naše pochody jsou úplně legální. <laughs> No, dobrá, legální v rámci jako zákonů. Na druhou stranu vy organizujete pochody, například na magistrále v Praze, uh -huh. které se děla, které organizujete v časech, například já nevím, v pátek ráno, během dopravní špičky. Uh -huh. Nebo v, obecně v dopravních špičkách a tím vlastně blokujete průjezd tou magistrálou někdy jeden pruh, většinou jeden pruh někdy je těch pruhů více, když asi se to trošku rozjede. Což ale je určitá přece. Neposlušnost, ne? No, tak ta občanská neposlušnost má opravdu určitou definici, kterou to nesplňuje, ale jako chápu, že to uh, lidem vadí, protože ty protesty jsou svým způsobem narušivý. Uh, a to je samozřejmě do určité míry náš cíl, protože pokud protesty nejsou narušivý vůbec, to znamená, jak nám bývá doporučovaný, protestujte si třeba doma v pokojíčku, tak uh, bohužel. To je pak nemusíte pořádat. Jo. <laughs> takže pokud chcete, uh, chcete nějak protestem aspoň něčeho dosáhnout, tak on hmm. prostě bude muset být narušivý. No. A uh, opravdu, jak říkám, my tady postupujeme v mezích zákona a přijde mi, že vlastně kdybych, kdybych, kdybychom tyhle pochody dělali v zahraničí, tak uh, si toho pomalu nikdo ani nevšimne, jako v hlavním městě, kde prostě ty protesty jsou na minimálně týdenním pořádku a ty města na to bývají nachystaný a zvyklý. No, takže hm, berete to jako takový, že je důležitější, aby o vás bylo vidět. Než vlastně to, jestli třeba tím protestem, tak třeba někdo nepřijde později do práce. <laughs> to mi přijde uh, takový koliký argument, uh, zrovna co se týče magistrály v Praze, protože uh, my jsme tam několikrát vlastně ta skupina vstupovala do té silnice a nemohla jít, protože před ní ty auta stály. Takže těžko jako. Uh, Může někdo tvrdit, že jsme reálně reálně, jako způsobili nějaké větší zdržení nebo nějakým způsobem blokovali dopravu, protože ta doprava je tady typicky v takovém stavu, že zablokuje sebe sama. Zas na druhou stranu, ale třeba zrovna 17. března teďka, tohoto mm -hmm. roku, tak a, ta magistrála byla zablokována po celé šířce, takže mm. lidé nemohli, nemohli projet. Takže Minimálně, můžeme asi teoreticky říct, že minimálně mm -hmm. jeden člověk je to se mohlo shlát, možný. že jako přijel později do práce. Jasně, je to určitě možný, to jako nepopírám, uh, ale nemyslím si, že by to na ty lidi měli takovej, mělo takový extrémní dopad, jak, jak to vypadá z reakcí třeba na sociálních sítích. Myslím si, že je to poměrně marginální. My teďka vlastně ty pochody děláme i v Brně a uh, tam vůbec se nezvedla taková velká vlna odporu, a myslím si, že ten hlavní důvod, proč... Brně, pardon, oni nemají magistrálu, že? No, jakože tam v Brně na chodíme... Na magistrálu se nesahá. V Brně chodíme jako po různých ulicích, které jsou taky takovéhle komunikace okolo centra, kde jako fakt ty lidi potřebují a bývají tam typicky zácpy. A uh, myslím si, že ta obrovská vlna odporu, co se zvedla v Praze, je způsobená do značné míry tím, že se to hodně řeší na pražském Twitteru. Takže mně to přijde, že se tady přenáší nějaká debata ze sociálních sítí do reality a vlastně to vypadá, jak kdyby ta realita byla mnohem extrémnější, než ve skutečnosti je. Mm -hmm. No, a, mm, ale přesto, pokud jsou lidé, kterým vadí tenhle ten způsob mm -hmm. protestu, tak uh, jako akceptujete to, že jim to může vadit? Jako jo, je to... to jako akceptujeme, ono vlastně, pokud děláte jakýkoliv protest, tak vždycky se najde někdo, komu ten protest vadí, pokud teda ten protest samozřejmě je vidět, že <laughs> kdybyste uh, protestovali, kdybyste tenhle, tento způsob protestů, mm. to znamená blokaci třeba magistrály, uh, dělali v neděli odpoledne, mm. myslíte si, že by to jako mělo menší efekt. Jo? Mimo špičku v době, mm -hmm. kdy prostě ten jeden pruh není zas tak důležitý, jako prostě v pátek ráno. No je to otázka, můžeme to vyzkoušet, ale my teda, já vím, že to vypadá, že to volíme ty časy úplně schválně kvůli špičce, ale popravdě si myslím, že ta reálná špička je o trochu dřív. My ty časy volíme podle toho, aby tam lidi stihli jít z práce a uspůsobujeme to vlastně podle požadavků těch lidí, kteří tam chcou chodit. Takže jsme začínali trochu dřív odpoledne, několik mil, nebo jeden, dva byly, myslím, i ráno, a potom jsme postupně posouvaly a teďka začínají většinou o půl šesté. Budete se to? Budete se lepit lepidlem k silnici? No, tak na to vám nemůžu asi odpovědět úplně stoprocentní pravděpodobností, ale v rámci téhle kampaně se snažíme to držet vlastně v mezích zákona a v mezích nějakých takových nízkoprahovějších akcí, kterých se můžou účastnit běžní lidé bez nějakého tréninku. Jakože nalepení potřebujete trénink? Mm, jakože na účast na o, akcích občanské neposlušnosti typicky o, většina těch hnutí, které je pořádají, tak o, požaduje po těch účastnících se trénink, hmm. aby byli připraveni na jednání ve stresové situaci a aby právě o, tu situaci spíš uklidňovali a vydrželi být nenásilní, než aby jako se vystresovali a došlo k nějakému hrocení. <laughs> takže takže ta odpověď na otázku, jestli máte v plánu se lepit na Nemáme to v plánu? Nemáme to, to v plánu. No a co ale v tom případě říkáte na vaše kolegy, právě například v Německu, mm -hmm. kteří tohle, to jenom že mají v plánu, <laughs> ale reálně to vlastně dělají? Mm -hmm. Je to tam součást protestů? Mm -hmm. a, a vlastně říkám vaši kolegové, protože je to vlastně německá část mm -hmm. a, a poslední generace. No, my jsme vlastně uh, tady s tou německou skupinou součástí takové mezinárodní sítě, které se, která se říká A22, takže ano, jsme nějakým způsobem propojení. A my jsme k tomu vydávali i nedávno oficiální stanovisko, že ty uh, protesty v Německu plně podporujeme a... Um, takže tak to prostě opravdu je. My tady sice teďka neděláme tenhle druh kampaně, ale zároveň si myslím, že je naprosto legitimní a oni tam tu kampaň dělají už více než rok a podařilo se jim dosáhnout obrovského nárůstu toho hnutí mm. a dost výrazného otočení názoru německé veřejnosti. Takže oni začínali vlastně s tím, že samozřejmě úplně všichni byli proti ním. Ty témata, který oni zvedali, nikdo moc nechtěl řešit a forma protestů to jako lidi samozřejmě nenáviděli. A potom se to hnutí obrovským způsobem narostlo a teď vlastně širší německá veřejnost dokonce i většinově ty protesty podporuje. Jo. Takže já tam vnímám, že se jim podařilo obrovský posunutí takzvaného overtonova okna, což je vlastně nějaký, nějaký spektrum témat a pohledů na věci, o kterých je možný mluvit v mainstreamu. Uh -huh. A to je samozřejmě jeden z těch hlavních cílů, co jako aktivisti typicky mývají. Tak to jsou z vašeho pohledu vlastně výhody té rebely na jednu stranu. Mm. Na druhou stranu i v Německu, tak ty formy protestů mají, řekněme, negativní některé dopady. Mm. Například v Berlíně, tak v jedné z kolon způsobených těmito protesty, tak uvízlo záchranářské auto, které jelo vyprostit zraněnou cyklistku. Tato cyklistka pak. Umřela vlastně v nemocnici. Podobná no. situace se stala i ve Vídni, kde zase byla zablokovaná sanitka. Uhum. Takže ta otázka zní, jestli to jako stojí za to, ten, ten způsob protestu. I za, jasně, někdo přijde pozdě do práce, OK, uhum. to je jedna věc. Ale když tady máme i případy, které jsou vážnější. No, já bych jenom chtěla uvést na pravou míru uh, ty záchranáře v Německu. Chápu, že je to asi irrelevantní pro váš point, ale uh, to byla zpráva, kterou vydal nějaký německý bulvární deník, Na to dementovali jak ti hasiči, tak záchranáři a vlastně úplně všichni. A v nějakých serióznějších denících pak vyšla úplně jiná informace. tím to ale převzala ČTK, od ČTK, úplně všichni. A, a, Můžeme takže, se držet té Vídně Takže tady, hodně, tady to jo? dopadlo. O Vídni popravdě nevím, takže uh, to jako neumím okomentovat. Každopádně, uh, co se týče nějakých strategie těch protestů a nějakých uh, Nějakého nastavení toho fungování přímo na místě, tak tam, kdykoliv já jsem byla účastná nějakého protestu, nebo jsem se na něm podílela nějakým způsobem třeba zvenčí v rámci toho, těch médií, tak tam vždycky byla strategie, co dělat, aby tam právě ta sanitka nebo ti záchranáři projet mohli. Takže to znamená, ty lidi tam dejme tomu v tom Německu, jsou přilepení, ale vždycky tam je nějaký člověk, který přilepený není, a uh -huh. který je připravený okamžitě vstát. A uh -huh. um. Proč v Německu to lepení, vy jste neřekla, schvalujete, ale podporujete vlastně, a v České republice ho neplánujete? V čem se to liší? No, já si myslím, že v České republice jsme v úplně jiné situaci teďka, co se týče společnosti a politiky, než, než Německo. To hnutí je taky v úplně jiné situaci, jsme o dost menší vlastně. A máme úplně jiné možnosti. A hlavně si myslím, uh, my jsme si to i oskoušeli, protože my samozřejmě proti přímým akcím vůbec nic nemáme a myslíme si, že jsou jako naprosto relevantní strategií. Ale uh, vlastně jsme si vyzkoušeli, že tady u nás stačí mnohem mín. Uh, na to, aby ta akce vzbudila pozornost. Takže typicky ta kampaň, co děláme teďka, je říkáme vlastně úplně legální. My jako nic neblokujeme, my jdeme průvodem, což je úplně standardní forma protestu. Průvod jde od někud někam a má tam s sebou Poslice. nějaký, nějaký hesla. No typicky chodí průvody po silnici. A když jsem se u, účastnila jakýchkoliv protestů, prostě třeba i v Brně, co pořádali úplně jiné skupiny, tak ty průvody chodí po silnici, protože Já nevím, nemůžete... jak je to v Brně a my v Praze máme letnou a Václavák. No tak my většinou jako ne, my jako chodíme nějak okolo centra. No a chodí se po silnici už jenom jako z čistě organizačních důvodů, protože jak chcete, aby ty lidi šli po chodníku, jako většinou nějaká skupina lidí. A takže mně to přijde jako úplně standardní protest, jo. Nebo když jsem byla třeba v Londýně, tak tam byl, já jsem žila pár let v Londýně a tam byl velký protest za přijetí uprchlíků a teďka Samozřejmě, že šli po silnici a šli celým Londýnem. A všem to přijde uh, vlastně adekvátní, protože takhle se protestuje. A přijde mi, že u nás se na to hledí uh, trošku jinak a že máme, vlastně, uh, že máme vlastně ty hranice toho, co nám přijde ještě normální a snesitelný úplně jinde. Takže vlastně u nás není až takový důvod uh, se posouvat někam dál, když vlastně tady tou uh, legální formou protestu my dosáhneme. Jako hodně stejného efektu, jako ten, který nastává třeba v Německu, když hmm. se tam lepí na silnici. Hmm, tomu to mu rozumím. To, že protestujete primárně na té silnici a ne třeba na Václavku nebo na ledné, hmm. je to nějaká forma trestu pro ty řidiče? <laughs> Ježíš, to je pěkný. Um, ne, není. Ne. Um, my jako, vlastně, uh, jako hnutí uh, netlačíme na individuální změnu. To znamená, my nechodíme za lidma a neříkáme: Hele, jako musíte snížit svoji uhlíkovou stopu, prostě nekupujte si pití v plastu. Ale my se snažíme o systémovou změnu, protože je prostě o dost efektivnější. Takže nemáme vůbec důvod trestat řidiče. Mm -hmm. um. Celé tohle, to, co vyprávíte, tak vy jste říkala, že na Twitteru jsou jako vyhrocené reakce. Na Twitteru jsou vyhrocené reakce na, na, i na fotku koťátka často. Ale uh, přece jenom to veřejné mínění v České republice, myslíte si, že to pomáhá? Jaké máte jako čísla, Jaké máte, jaký máte feedback? Myslíte, jestli jako ty naše akce pomáhají mm. uh, tématu sklidňování dopravy? No, jestli no, jestli pomáhají k tomu účelu, kvůli kterému vy vlastně protestujete. No, Odlajíme tak si o veřejné mínění, o názory lidí? Já jako asi myslím, že ještě docela brzo na to, aby jsme to nějak jako retrospektivně hodnotili, ale co se týče průběhu té kampaně, tak je vidět, že vlastně tady v Praze, jak se to téma hodně rozprsklo, tak, tak se toho začaly jako chytat jak média, tak i někteří politici progresivnější a je vidět, že mají jako větší prostor manévrovací teďka a můžou o těch tématech mluvit. A já si myslím, že je to jako hodně důležitý, protože to téma sklidňování dopravy je veřejností typicky chápáno docela omezeně a vlastně nesprávně právně, protože tam došlo k nějakýmu uh, takovýmu, takový obavě, že vlastně, když chce někdo sklidňovat dopravu, tak jako bojuje proti automobilům a uh, chce prosadit nějaký jiný a teďka někdo tomu říká extrémní způsoby přepravy, jako je třeba cyklistika. A mně to přijde vlastně úplně nesmyslný a je potřeba, aby se o tom v médiích hodně mluvil a dávat i prostor lidem, kteří tomu rozumí, jako jsou různí urbanisti, anebo právě i politici, kteří se tím tématem zabývají. A je potřeba, abychom postupně uh, se dobrali v té veřejné debatě k tomu, že tady nejde o nějaký uh, účelový omezování aut. Tady jde o to, že všichni žijeme v těch městech, ať už teda v Praze nebo já v Brně. A každý z nás občas jede autem každý z nás občas jede MHDčkem a každý z nás jde pěšky a nebo jede na kole. To si prostě jako střídá. Ty lidi nejsou, nejsou jako většinou typicky vymezení jenom jedním tím způsobem jízdy nebo přepravy. A takže tím, že vlastně trošku sklidíme automobilovou dopravu, tak si pomůžeme vlastně všichni. No a to tady lidi moc nevnímají, takhle. A myslím si, že to, že se to dé, téma víc dostává do médií a že se o něm víc mluví, tomu docela pomáhá. Mm -hmm. Tak pojďme na ty konkrétní věci, teda tomu, čemu vy říkáte, sklidnění dopravy, ale já z pro Prahu. A, já jsem koukal na vaše stránky, mm -hmm. koukal jsem na váš Twitter a na spoustu různých materiálů. Možná jsem hledal blbě, ale mm -hmm. já jsem vlastně nikde nenašel konkrétní požadavky, které mm -hmm. vy máte. Mm -hmm. No, tak uh, náš konkrétní požadavek je, aby se v Praze, a teď už teda jsme začali kampaň v Brně, zavedla třicítka jako základní rychlost, s tím, že pra, v Praze se bavíme o nějakým širším centru. A uh, neznamená to, že by ta třicítka byla úplně plošně, znamená to, že by z té třicítky potom byly výjimky tam, kde to dává smysl. Teďka to máme vlastně naopak, že jsou ve městech padesátky jako základ a mm. zbytek je výjimka. Jo, to, to, to jsem pochopil, ale hmm. vlastně. Mám tam trošku, nebo no, nerozumím jedné věci. Hmm. A vy máte na webu o, velice pečlivou analýzu, hmm. o, ve které je napsáno, které ulice by do té třicítky hmm. spadaly, které ulice by nespadaly. Hmm. A ta analýza se zabírá některýma konkrétníma ulicama, hmm. ale vlastně neviděl jsem celkový požadavek mm -hmm. ve stylu chceme aby tady vinohradská tohle, co to bylo Ale to je jako úplně vlastně schválně, jo <laughs> protože my nechceme stanovovat ty konkrétní ulice kde přesně to má být a kde to nemá být to jako by není a nikdy to, tohle není úkol jakýkoli aktivistické skupiny nebo jako běžných občanů, abych to tak řekla. Uhum. Protože my se nerekrutujeme z nějakých odborníků, že jo? ale my jsme prostě lidi z různých oborů a myslím si, že to finální prostě rozhodnutí o těch detailech a o tom provedení by nemělo být na nás. Jo, to je, kdybychom řešili třeba téma klimatické změny. A te za náma samozřejmě lidi furt chodili a říkali: A kde máte ten konkrétní plán přechodu na uh, jako bezemisní energetiku? A proč ho tedy jako nepředkládáte? Ale to je by absurdní, protože nějaký odborník to přece udělá mnohem líp než my. A naše role tady v té uh, situaci není jako za, sto, za jako sebrat práci tomu odborníkovi nebo udělat jí za něj. Naše role je upozornit na to téma a nějakým způsobem napomoc tomu, aby se začalo řešit. Nemyslíte, že lidé, kteří politici, že kolem sebe mají odborníky, urbanisty a dopravní architekty, kteří přesně tohle to jim jako říkají a dávají jim ten jo. feedback? To si jako myslím, ano. A právě to není ale jediné, co je potřeba. Že jo? Protože jedna věc jsou ty informace odborní, ty oni samozřejmě mají. Druhá věc je, že oni... To se říká, není politická vůle vždycky, to je takový krásný obrat není politická vůle, protože oni vlastně vnímají, že uh, tady to téma, dejme tomu, není, není, tématem úplně mezi lidma. A ty lidi jako úplně jako nechcou řešit. A teďka já, já když, jsem, když bych byla politik, tak uh, abych mohla prosazovat nějaký svý cíle, který můžou být vlastně skvělý, tak ale potřebuju, aby mě ty lidi znova hmm. zvolili. Že jo? A Těžko se potom otvírají tady takovýhle témata, který lidi řešit nechcou. A od toho, jsou, od toho tady právě je ta občanská společnost, která má uh, tady ty témata posouvat. Jo. A my tady plníme tu roli občanské společnosti, která mi přijde, že v České republice bohužel taková jako spící až. Mm -hmm. A nejsme tady na to zvyklí, ale myslím si, že je to obrovsky důležitá věc v demokracii, aby se uh, dali ty věci nějak posouvat. My, když se podíváme, mám tady uh, takovou pěknou mapičku. Uhum. Je to od Martina Šnobra. Uhum. Ona teda, předem říkám, že ta mapička, že jsou tam nějaké chyby, co jsem si dočet, ale dejme tomu. Uh, to je mapa, která ukazuje místa, ve kterých dneska v Praze už třicítka nebo uhum. dvacítka je. Týká se právě rezidenčních oblastí, sídlišť, ma malých cest a tak dále. Uh, toto vám nestačí? No, toto nám nestačí právě z toho důvodu, že vlastně pořád je 50 ta základní rychlost a vy musíte sledovat teďka, kde je ta výjimka, kde máte jet 30. Což je jednak komplikovanější a ty lidi to potom hůř dodržujou. Teda já se přiznám, mám, mám řidičák jenom jako chvilku. Jo? Jo. Ale já jedu ve stylu, jakmile zajedu do nějaký boční ulice tam se nedá je 30. Jo. Jo. Jako, že to no ani a, nejde. Jo? A my každopádně chceme, aby to bylo zjednodušený, aby vlastně ta třicítka byla téměř všude, samozřejmě s nějakýma výjimkami. Ty výjimky by měly asi být definovaný prostě tím, že tam auta neo, neohrožují lidi. Znamená, ty lidi se tam v nějaký větší míře nepohybu nepohybují. No a uh, aby prostě každý věděl, že když vjede do města nebo do širšího centra toho města, tak prostě jede 30. Ono se to pak i s nás vymáhá policii, je tam méně dopravního značení a vlastně máte možnost i odstraňovat některé semafory. Uh, prostě ten pohyb po městě je potom volnější a lidi vlastně se méně třeba bojí jezdit na kole, protože v Praze byl průzkum mezi lidma co je, a ptali se tam vlastně, co je důvod, proč oni nejezdí na kole a ptali se, jestli by jezdili, kdyby se to jako vyřešilo a úplně jako nejzásadnější pro ty lidi byla bezpečnost. Jo. Takže my jako potřebujeme s tím něco dělat. A ve chvíli, kdy ta třicítka bude v podstatě opravdu jako téměř všude, tak můžeme i zúžit, uh, zúžit ty pruhy uh, pro auta, a tím pádem se nám tam vejdou ty oddělené cyklostezky a tak dále. Jo. Já si myslím, že my vlastně nechceme nic extrémního, že prostě jen chceme, aby to město bylo příjemnější k životu. Jako. No, uh, vy jste to ti řekla dobře. Jo. Já vám řeknu můj pohled, hmm. jak jsem vlastně k tomu tématu jako zajímavým způsobem našel takový uh, pohled. Uh, v médiích a obecně i mm -hmm. z komunikace i vaší mm -hmm. tak je vlastně, abyste to i tady řekla jako třicítka základní rychlost třicítka pro prahu všude a tak dále. Mm -hmm. Dobře. Já si říkám, třicítka na magistrále, jakože, come on, to je, to je blbost, že jo. Uh, ale tak jsem se podíval právě do vašich jako analýz, které máte k dispozici a z nich v zásadě vyplynulo, že na těch hlavních tazích typu mm -hmm. magistrála, mm. typu uh, Chodovská, Spořilovská, kde, tak tam vlastně byste tu padesátku chtěli zachovat, bo vyplynulo to z té analýzy. Tak on je taky otázka, jako jestli chcete mít ve městě magistrálu v té podobě, jak tady v Praze je. A to už je jako diskuze, která se tady vede snad 30 let. Tak Jo. Počkejte, takže na magistrál by ta třicítka podle vás měla být nebo ne? Spíš záleží, jestli ta magistrála zůstane magistrálu, protože uh, jsou tady jako už dlouhý roky požadavky na nějakou humanizaci magistrály a ona by pak mohla vypadat úplně jinak. A pokud byste měl magistrálu, která už nebude magistrálu, ale bude to silnice se dvěma pruhama pro auta, vedle budou nějaký stromy, cyklostezká, širší chodníky a budou se tam třeba pohybovat lidi, tak potom tam bude logická třicítka. Pokud tady ta uh, silnice zůstane tak, jak je, tak uh, tam samozřejmě ta třicítka smysl nedává, ale jako můžeme se klidně bavit o tom, jestli ta magistrála v centru Prahy dává smysl. Jo, a to vám podle mě řekne uh, 90% urbanistů, že úplně nedává. Že jo? <laughs> a pak vám řeknou dopravní architekti, že dokud nebude městský okruh, tak to nemá vám řeknu, smysl to vám řeknu. se potom bavit. A, hmm. uh, ale teda... Třicítka na magistrále je součástí těch vašich požadavků, za který teďka Nemáme jako konkrétní požadavek ohledně rychlosti na magistrále, takže. Jo. No, uh, tak já teda ne nevím do jaké míry si stojíte teda za tou analýzou, která mm -hmm. je, je na webu, mm -hmm. ale ta analýza teda uh, jak si mm, nabízí možnost, aby na určitých tazích ta 50 zůstala. To, jako to samozřejmě. Jo, jo. A a tahy, který dávají smysl, mm -hmm. no na druhé straně potom jsou ty zóny teda 30-20, které mm -hmm. by byly asi rozšířené oproti tady téhle mapě, což si myslím, že by s tím prakticky nikdo neměl nějaký zásadní problém, ani řidiči, protože ono se tam stejně rychleji cizdit nedá, mm -hmm. takže tady jako podstatě všechno dobrý. A vlastně mi dož přišlo, že ten finální spor, jediný mm -hmm. ve skutečnosti, je, se týká takových těch jako ulic, právě jako je Vršovická, Vinohradská, jako ty bulváry, kde vy by asi se chtěli, aby se jezdilo 30, dneska je tam 50. A těch vlastně v té Praze je relativně málo. Hmm. Takže co chci říct je, uh, mě tím způsobem, jakým vy to v rámci PR jako prezentujete, mm -hmm. tak vlastně mě to triguje, protože v žádném případě to jako v Praze nechci. Na druhou stranu, a když si přečtu tu vaši analýzu, mm -hmm. tak vlastně říkám: OK, uh, pojďme se bavit o těchhle z těch ulicích, mm -hmm. ale je to nějaká věc k diskuzi. Mm -hmm. Tak neděláte něco špatně v tom PR? Jako je to otázka, asi to budeme i zpětně potom hodnotit. A um, vlastně to řešíme i teďka v průběhu, ale já si vlastně myslím, že tím, že ta kampaně trochu kontroverzní. A to ať už teda tím provedením ve veřejným prostoru, který z nějakého důvodu uh, teda lidi hodně hodně vytáčí a uh, nebo teda tím provedením na těch sítích, uh, tak to k sobě přitáhlo pozornost a nám popravdě nejde úplně o to, aby lidi měli rádi nás jako skupinu poslední generace, protože my jako skupina nejsme vlastně nijak důležití, že jo? A takže si myslím, že co se teďka děje, nebo co sleduju, tak tak se toho tématu opravdu chápou lidi, kteří uh, tomu rozumí a probíhá racionální a vlastně i odborná debata, hmm. ale v, na očích veřejnosti. A to je to, co chcem. Uh -huh. uh, dobrá, tak odbornou debatu uh, tu si jako naprosto schvaluju v tom případě, uh -huh. tak uh, pojďme něco možná z té debaty uh, si rozebrat. A uh -huh. uh, Jaké jsou za, Takže m, budeme se bavit teďka o variantě toho, že na, že se rozšíří. Já, já vím, že byste řekla, plošně a mm -hmm. výjimky na 50. Mm -hmm. a, ale já to řeknu naopak, ale rozumíme si, že vlastně se rozšíří a, místa, ve kterých se bude jezdit 30 mm -hmm. a, po Praze. A hlavně v těch místech, kde a, jaksi jsou rezidenční čtvrti, kde nejsou světelné křižovatky v rámci mm -hmm. přechodů a tak dále. A co to, jaký je ten důvod, proč to dělat, jaké výhody to přinese, co, co to No tak uh, jako primární výhodou je bezpečnost, protože uh, Vlastně ten rozdíl mezi tím, když, do vás, když vás srazí auto v 50 a ve 30 je obrovský. Uh, když chodce srazí auto uh, v 50, tak ten chodec má 80% pravděpodobnost, že zemře. A při té 30 má naopak 90% pravděpodobnost, že tu srážku přežije. Takže to prostě je propastný rozdíl. Že jo? A uh, vlastně Česká republika, respektive Evropská unie, se uh, přidala k programu Vision Zero, nebo tak nějak podobně se to jmenuje. A je to vlastně program, uh, jehož snahou je, aby v těch městech uh, neumírali chodci po srážce s automobilem vůbec. A přijde mi vlastně zajímavý, že když jsme tady o tomhle začali třeba mluvit v kontextu Prahy, tak ta reakce v podstatě byla, hele, jako Praha je velký město, milion a půl obyvatel, že tady zemře 10 lidí ročně prostě na srážku s automobilem. To je jako akceptovatelný, o nic nejde. Ale jako to je vlastně špička ledovce, že jo? protože tady třeba zemře 10 lidí, ale dalších 80 bude těžce zraněných za ten rok. Jo? A pak jako dalších stovky budou lehce zraněných a jako to už jako není marginální a vlastně si myslím, že je i docela zvláštní se bavit o tom, no my chceme jezdit 50, ačkoliv vlastně průměrná naše rychlost po Praze je třeba 35, ale chceme jezdit 50, tak, tak prostě budeme zabíjet lidi, jo, mně to přijde úplně cesty. No, takže, takže hlavní argument je bezpečnost a no. pak jsou tam nějaký uh, další... Tak jenom k bezpečnosti? Mm -hmm. aby jsme si to dali do kontextu mm -hmm. těch čísel, už jste to řekla, v roce 2022 tak v Praze umřelo na silnicích 17 lidí mm -hmm. a 196 bylo těžce zraněno. Mm -hmm. A já nechci bagatelizovat hodnotu lidského života v žádném případě, ale tak bavíme se jako na nějaké jako akademické, mm -hmm. no to nechci říct, ale prostě rozumíte mi. A v České republice zemře 120 tisíc lidí ročně. Jasně. A my se tady bavíme vlastně o nějakých 17 mm -hmm. lidech. ta otázka zní, Nejsou náhodou u nás jiné věci a jiné problémy, kvůli kterým lidé umírají v mnohem násobnějších počtech než mm. 17 lidí. A za mě bych třeba řekl alkoholismus. Určitě a polimě, ano. Které, že kdybychom si seřadili ty priority, mm. pokud by šlo o nějakou bezpečnost a o lidské životy, mm. nebylo by tam jako 100 plus jedna jiných důležitějších věcí, mm. než zrovna doprava v Praze. Určitě by se našlo spousta takových věcí, ale uh, ne všechny jsou řešitelné takhle jednoduše. A přijde mi, že pokud my jsme schopni velmi jednoduše vyřešit, že tady umírají lidi, nebo jsou prostě uh, těžce zranění a skončí v nemocnici, a tak, uh, tak já vlastně nevidím důvod, proč bychom to jakoby neudělali. Jo? To je to tady jako zavést třicítky. Je tak strašně jednoduchý a rychlý, a vlastně to skoro nic nestojí, protože vy primárně moc ani nepřidáváte dopravní značení, spíš ho odebíráte, mm -hmm. že vlastně je skoro až neospravedlnitelný to neudělat, když můžem. No, ale třeba například právě v té analýze, kterou máte na webu, je uvedené, že v některých případech si snížení rychlosti vyžádá stavební úpravy, mm -hmm. takže asi nějakým způsobem by uh, jako neříkám, to by bylo že, tak Neříkám, že je to úplně uh, bez, uh, bez nějaký snahy, nebo prostě to samozřejmě ne, ale prostě jenom jako, zvednout z těch opatření, co si můžete alkohol, vybrat. <laughs> zvednout spotřební daň na alkohol mi přijde jednodušší. A teda to, to přijdeme o alkoholismus tady. Jo. No, <laughs> Dobře. nevím, jestli, kdyby jsme zvedli spotřebu na alkohol, jestli těch 17 lidí, že mm -hmm. uh, k tomu, kolik lidí umírá mm. na následky alkoholismu v České republice, jestli by to nepomohlo víc tady. Jako jo? já samozřejmě to neberu, to je nikomu, to je velký téma a já uh, si vlastně myslím, že je mě to Je teďka já nechci tady hajit uh, boj za alkoholismus, jo. Je, jen je. vlastně jenom o to, proč jste si vybrali zrovna mm -hmm. tady tuhle tu věc. Takže je to kvůli tomu, že vám to přijde jako nejjednodušší z, z těch věcí, které se nabízí. No takhle, my vlastně tím, že se pohybujeme nějak v tom tématu klimatu a obecně jako lidské společnosti, tak s tím dost podle mě souvisí, nebo, nebo lidi, kteří se v tomhle pohybují, tak si hodně silně uvědomují i to, že je potřeba nějak koncepčně trošku změnit města, aby se v nich dalo líp žít. A tohle je jako jedna z částí toho, co se dá dělat. No. Mm -hmm. a pojďme od teda Obětí a, a, a životech hmm. k dalším věcem. předpokládám, že to není jediný důvod, řekl jste hlavní, ale jaké jsou ty další. No, tak uh, další důvody jsou třeba hlučnost, a konkrétně v Praze ty limity hluku bývají docela často překračovány. a uh, pak samozřejmě se mluví i o emisích, to je trošku kontroverzní téma, protože z různých analýz to vychází různě, pokud se bavíme o emisích výfukových plynů. Ale dneska ty motory jsou docela už efektivní a začíná jezdit hodně elektroaut, takže začínají docela důležitou roli hrát i prachové částice a emise z pneumatik. A tam samozřejmě, pokud se jede pomalej, tak ty pneumatiky se ojíždění míň, Hmm. Takže ty emise jsou nižší. Uh, to znamená, i ty emise se vlastně nějakým způsobem zlepší. A je pravda vlastně, že i ty emise výfukových plynů většinou uh, nějak klesnou. Není to jako, není to ten hlavní důvod <laughs> pro, pro omezení. Když řekne vám uh, člověk, že při nižších otáčkách motorů uh, je. To je pravda. Jenomže po městě, překvapení, prosím vás, kdyby si to ještě nikdo nevšiml. Po městě se nejezdí padesátkou, jakože vyjedete do města a jedete takhle jako padesát, to samozřejmě prostě, to by bylo efektivnější, ten motor by fungoval efektivněji a ty emise by byly logicky nižší, ale po městě se jako jezdí tak, že to rozjedu po semaforu na padesát a za dalších padesát metrů zpomaluju na nula, jo, a to, to už teda efektivní není. <laughs> um. Co, to je pravda, tohle hmm. to, zase bych asi doporučil lidem, aby si to třeba klidněji změřili ve špičce a zkusili si jet nějakou trafou 30-50 a je pravdu, že ve špičce ten rozdíl není zase tak velký no. a tady vlastně jako vám dávám za pravdu. No jo, ale co potom provoz v noci? Provoz v noci, to bych samozřejmě nechala na zvážení politiků. Je otázka, jestli by třeba nebyly místa, kde, kde by tam... Nemuselo být to omezení na 30, který tam přes den dává smysl. Na druhou stranu je potřeba to zvážit, jestli to příliš nekomplikuje potom nastavení těch pravidel. Ale to už opravdu není na nás. Yeah. Já jenom přemýšlím nad třeba lidma, kteří se dneska živí tím, že dělají taxikáře v mm -hmm. noci a, a představa, ono, oni měřili, že jo, i ten noční provoz Jasně. a tam už ten rozdíl byl markantní docela Jasně. v rámci o, 25 minut mm -hmm. třicítkou versus 20 minut 50. což pro takového taxikáře může znamenat mm -hmm. klidně několik zákazníků, který nestihne během té noci, jo. Jasně, no. Já, já tohle to vůbec nerozporuju, nemám, nemám tu touhu a je potřeba se o tom bavit a nějakým způsobem to zvážit. OK. No a potom tam mám ještě jednu věc, a to je o, téma městské hromadné doprahy, mm -hmm. dopravy mm -hmm. a v Praze. Mm -hmm. a máte nějakým způsobem, nebo týkalo by se to třicítka vlastně i tramvají a mm -hmm. autobusů v rámci MHD? No, myslím si, že by se to asi řešilo individuálně a. Um, Nemám na to úplně jasný názor, co přesně, kde, jak zavést. Jsou vlastně města, která třeba mají výjimku pro tramvaje a pravděpodobně to taky záleží na tom, kudy ta tramvaj jede. Že jo? A tady v Praze konkrétně ta hromadná doprava je hodně ovlivňovaná a i tou individuální automobilovou dopravou, to znamená, ona stejně stojí za těma autama, tak je potřeba prostě asi udělat nějakou analýzu a zvážit, jakým způsobem k tomu, v kterých částech města přistoupit. Mm -hmm. Tohle z toho ostatně i ta vaše analýza na webu řešila mm -hmm. a, a prokázala nebo spočítala, že odhadla, že v rámci městské hromadné doprahy, dopravy, mm -hmm. tak a, ty spoje můžou být a, pomalejší o 7 až 21 mm -hmm. proti současnosti. Mm -hmm. a, stojí to za to, stojí za to, aby ty tisíce lidí vlastně z hmm. lidí každý den tak trávili ale, uh, o tolik minut víc v městské hromadné právě. Jasně, ale bavíme se o situaci, kdy, uh, kdy, ty spoje jako projíždí tím městem, a ne, kdy ty spoje prostě se spožďují o desítky minut díky tomu, že tam stojí v kolonách. Jo. A vlastně tím, že samozřejmě to omezení rychlosti nebo to stanovení té základní rychlosti na 30 není úplně samozpásný a je dobrý k tomu potom dělat další opatření, ale je to prostě je to jeden z atributů, který přispívají k nějakému sklidění té dopravy a k omezení počtu těch aut na silnici, protože vy jakoby trochu znevýhodníte auta a uděláte výhodnějšíma ty ostatní způsoby přepravy. To znamená, ten člověk si to jako rozmyslí, vlastně teďka už mě to auto tolik nebaví, asi radši pojedu něčím jiným. A to, čili těch aut potom v těch silnicích je reálně méně. Hmm. A vlastně ze všech studií v místech, kde tady tohle z to omezení zavedli, tak vyplývá, že plynulost dopravy je větší. Takže je jakoby otázka, jaký reálný dopad to na to MHD bude mít. A myslím si, že ten, ty rozdíly budou markantní v průběhu dne. <laughs> takže Ale mm, jakoby. Ne, nespochybnujete to, že mm -hmm. uh, ta dneska Hrmana doprava bude jezdit pomalej? Nespochybnuju, že je to možný, ano. Na druhou stranu, jako mně to vlastně přijde takový trochu zvláštní, že jako jediný uh, jediný, jako Atribut, podle kterého posuzujeme kvalitu dopravy ve městě, je tedy její rychlost. Jo? A jaké jsou další? <laughs> no, protože uh, další atributy jsou třeba ještě to, uh, jakým způsobem přihlížíme třeba ke skupinám obyvatelstva, který nějakým způsobem v tom uh, dopravním spektru jsou ohroženější. A to jsou třeba ti chodci a cyklisti. Že jo? jo, takhle. No. No ale myslím, že jakoby nikdo dobrovolně vám neřekne, chci sedět v tramvaji každý den o pět minut díl. Jo. No to vám nikdo neřekne, ale zároveň ti lidi tam sedí klidně o 20 minut díl, protože je tam moc aut, že jo? No <laughs> a jasně, v dnešní době, ale uh, bavíme se o tom, že ta třicítka pro Prahu by zpomalila mm -hmm. MHD nějakým způsobem. Uh, je asi, nebudem se bavit konkrét, nebo vy to máte v té analýze konkrétně mm. napsané, já to nechci tady citovat, protože jsou mm. to vlastně odhady, ale mm, ty odhady říkají, že k tomu zpomalení by stejně došlo. Mm. Tak vlastně mě jenom zajímá, jestli to stojí za to. Jo? Jestli v okamžiku, kdy vezmeme všechny lidi, kteří používají městskou mm. hromadnou dopravu v Praze, mm. a tak ti budou stát o, někdo bude stát o minutu díle, někdo, mm -hmm. a někdo, kdo jezdí daleko nebo přes Václavák třeba, tak ten bude stát prostě o pět minut díl každý den. Je to tak, to, tak a je to možné. možná by bylo férový to těm lidem vlastně říct, že to je taky součástí toho Mně mm -hmm. teda přijde, ale opět se vracím k tomu, co jsem říkala před chvilkou, že posuzovat to prostě jenom podle té rychlosti nedává smysl, jo? protože ta spokojenost těch obyvatel měst, kde se ta třicítka zavedla, se jako typicky zvedá a oni potom zpětně, když to hodnotí, a to ve spoustě případů, samozřejmě, když se třicítka zavádí, tak většina společnosti s tím úplně nesouhlasí. Přesně tady z těchto důvodů. A uh, po nějaký době, když se dělají průzkumy veřejného mínění, tak to má širokou podporu veřejnosti. Jo, a to se bavíme vlastně téměř asi. <laughs> já nevím, jestli opravdu o 100% těch případů, kde se to zavedlo, ale jako na prostý většině těch měst, kde to zavedli. Jo. A třeba ve spoustě měst zaváděli třicítku jenom pokusně na nějakou omezenou dobu a typicky dochází k tomu, že se to pak protáhne na neurčitou, už tam nechají. Takže jako, pojďme se bavit o tom, že opravdu ty města můžou být příjemnější pro všechny a že ty lidi opravdu potom bývají spokojenější. Pojďme to vyzkoušet. Pojďme to vyzkoušet. Pojďme to vyzkoušet. A... V Curychu, kde je, vlastně třicítka také, mm -hmm. tak dělali referendum. Mm -hmm. uh, uděláme referendum v Praze? <laughs> Já si myslím, že referendum je jako výborná věc ve chvíli, kdy ty lidi mají dostatek informací. Tak teď jsme to probrali všechno. Což zůležitý. ale bohužel právě není věč, většinou. Jo? Že jako většinou lidem někdo položí v referendu otázku a teď si vyberte ano nebo ne. A oni k tomu nemají doplňující informace, nemají k tomu kontext a vlastně tu problematiku moc nechápou. Takže já to vnímám jako trošku problematický nástroj. Je potřeba nejdřív ty lidi informovat. Uh, já zde teda, toto není žádný referendum, ale jenom pro zajímavost <laughs> jsem si tady našel anketu z IDNESu. Byli byste pro plošné zavedení rychlosti 30 km hodině v Praze mm -hmm. uh, ano 90, teda ne 95% mm -hmm. a ano 5% a to si naklikali sami ne. <laughs> Pardon, blbej for. A každopádně jenom, že vlastně to veřejné mínění v Praze je takové taková dlenc, no. tak možná m, rozumím všem důvodům, o kterých mm -hmm. vy mluvíte a tak dále. A mm -hmm. Hodnota různých věcí je pro různé lidi subjektivní mm -hmm. a možná třeba pro někoho je důležitější, aby ta MHD jezdila rychle mm -hmm. a Chápu, že... Nebo pot, a potom paní skočárkem kočárkem si radši zajde tady na výlet mimo Prahu, než aby chodila po sklidněné ulici. Jo. To je zvláštní, no, že by paní skočárkem měla se vyskytovat mimo Prahu. To, jako... Jsou různé to, paní, to, to člověk jo. jako slýchá často, že jako vlastně, když máte ty děti, co s nimi vlastně vůbec děláte na silnici, to mě přijde hrozně zajímavý. Tak jakože, když žiju ve městě, tak já prostě s těma lidmi, dětma jsem ve městě. Jo. A teďka já bych potřebovala, aby to město bylo jako žitelný a schůdný a i pro mě s těma dětma. Jo. A občas s tím mám doopravdy problém, že to město není koncipované pro matky s dětma. Prostě fakt není. Souhlasím, a spoust, my bychom jako... matek to má možná podobně jako vy, ale co jsem chtěl říct je, že jsou subjektivní hodnoty, každý to vnímáme trošičku jinak. Hm. A... Zatím to vypadá, mm -hmm. podle reakcí, nebo podle této ankety, <laughs> minimálně, že no, hodnota lidí jako spočívá v něčem jiném v Praze, mm -hmm. takže... Uh... No ale můžeme, jako, dejme tomu, ano, je tahle anketa, uh, fajn, já to beru, uh, čtenáři i dnesu, kteří mají potřebu se v ní vyjádřit, se vyjádřili proti, uh, ale když si tady Praha 3, nebo která městská část to byla, dělala reprezentativní průzkum a ptali se ne na plošnou třicítku, což je vlastně, uh, když se to když se to napíše takhle, tak lidi se jako hrozně leknou, že plošná znamená, jako pro boha to bude úplně všude, prostě na dálnici pomalu bude mezi 30, tak, tak reagují lidi takhle, ale když se, když se ptali v reprezentativním průzkumu, tak 60 nebo 70 lidí bylo pro, bylo pro významné sklínění dopravy. Kdybychom informovali lidi, tak potom byste byla pro referendum. No, jako jasně, myslím si, že kdyby ty lidi měli dostatek informací a bylo by asi dobrý to třeba i vyzkoušet, jo, jak se třeba dělají v zahraničí fakt jako akce na nějakou dobu, že se třeba uzavře blok domů a tam se dělají nějaké akce, kde si lidi uvědomí, že na té ulici můžou dělat i něco jiného, než jenom jezdit autama. A nebo si říct prostě tak zkusíme, zkusíme tu třicítku tady zavést na měsíc v nějaké oblasti a uvidíme, co na to lidi budou říkat, no. Ale Těžko říct, no, jak by to zafungovalo. Myslím si, že je hodně důležité, aby to téma bylo hodně v médiích, aby o tom se politici nebáli mluvit. A pak by mohlo být vypsáno i referendum. Uh -huh. A v Praze tak vyhrálo volby uh, spolu pro Prahu, jehož uh -huh. součástí ODS. Na druhém místě bylo ano. Uh, ODS je jako dlouhodobě v rámci toho politického marketingu strana, která se profiluje jako strana pro řidiče. Že jo? Mm -hmm. A tak není tohle to nějaká forma jako referenda, vlastně, že lidé v Praze volí stranu, která jim říká, jako <laughs> dostaňme tady okruh a, a, a nebudeme rekonstruovat silnice, abyste mohli jezdit. A jako, to přehání. Jako, popravdě si myslím, že jako tohle, stoje. tak není to referendum, ale ano, lidi si zvolili, ale samozřejmě to asi nebylo jediný téma, ty auta, uh, ale určitě to bylo významný téma. Myslím si, že tohle je ta situace, když by to referendum uh, měli si lidi volit uh, ve chvíli, kdy nejsou informovaní. Hmm, jo, hmm. Myslíte, že lidé volí jako uh, a informace, jo? <laughs> Myslím si, že velmi často lidi volí, aniž by měli relevantní informace. Tady je vyjádření pana primátora Svobody, mm -hmm. který napsal: uh, ctím právo na svobodu projevu i demonstrace, jsem ale proti nátlakovým akcím a blokádám, jako byla ta na pražské magistrále. Mm -hmm. Protestovat jde i bez ohrožení provozu. To mm -hmm. jsme tady probírali, to to vysvětla uh, váš pohled na to. Mm -hmm. Rychlost na 30 km za hodinu omezujeme jen tam, kde to má smysl kvůli bezpečnosti učinit, tak na většině silnic smysl nedává. Mm -hmm. uh, co vám vadí na tomto vyjadření? Vy jste mu napsala, že nerozumí dopravě. Jako, že správně vybavuju? Jako Já už si nepamatuju přesně, co jsem psala panu primátorovi, nebo jestli to psal někdo za náš, za naši kampaň. Z vašeho profilu. No, ale každopádně s tímhle mám několik problémů. Jedna věc je, že my neděláme blokády a nátlakové akce aspoň ne v rámci téhle kampaně. Samozřejmě chápu, že se to takhle tady v médiích popisuje, ale prostě ta realita taková není. A uh, co se týče té třicítky na většině silnic, jo, já jsem přesvědčená, že to tak nakonec bude, jo, ale otázka je, kdy. <laughs> s, s čím byste byla, co by měl za vás pan primátor, a nemusí to být pan primátor Svoboda, ale mm -hmm. obecně primátor Prahy říct, aby vlastně vy jste řekli, uh, OK, jm, jsme spokojení vlastně. Mm -hmm. No mně by vlastně jako dobrý začátek přišlo, kdyby jsme mohli vést nějakou konverzaci. My jsme vlastně měli jednu schůzku s náměstkem hřibem, ke které se přidal i pan primátor, vlastně na svou vlastní žádost a tam to vypadalo, že oni, oni se chtějí bavit dál a vlastně ta diskuze zajímá, to téma je taky zajímá, že jako by chtěli nějak v té diskuzi pokračovat a následně to celý utnuli a to mi přijde jako docela škoda. A o čem jste se bavili? Jak to probíhala ta debata? Tak oni vlastně se ptali, co teda my bychom konkrétně požadovali, což ti zástupci naším tam sdělili. A potom navrhovali, že by stanovili nějakého člověka, který by měl tady to sklidňování dopravy na starosti a to téma by nějak razil. Ale žádný další jako konkrétní kroky tam nebyly. A vlastně byl to jako dobrý začátek, ale chtělo by to nějaký pokračování. Aha. A bude nějaké pokračování? No, měli jsme mít zkusku teďka s panem náměstkem Hřibem, ale z té nakonec sešlo. Jak to? <laughs> z té nakonec sešlo proto, že pan náměstek Hřib má pocit, že vlastně je problematický se s náma bavit, vzhledem k tomu, že někteří z nás jsou v zahraničí trestně stíhaní, ale to je, oni jsou jako pravděpodobně teda referoval k Arnému, který tam se vlastně jedná vždycky o protestní akce, takže je ano v zahraničí trestně stíhaný za účast na protestních vlastně, akcích. Jsme vlastně u toho PR, jako trošku. Jo. Jestli si všímáte, tak se kolem toho točíme no, v tom rozhovoru. Jo, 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 ale mě jenom k tomuhle přijde zajímavá jako jedna věc, jo tak přímo tady k té situaci s panem Hřibem. Co říkáte na hnutí Praha 120 a Praha 150? Oni spolu vlastně velmi často i spolupracují na pozadí, ale není to komunikovaný veřejně. Proč aktivisté z poslední generace v zahraničí útočí na umělecká díla? Mně to přijde hrozně vtipný, že mi lidi předhazují komunismus. Já to teda jako řeknu. Jo. Přídělový systém na soukromou spotřebu benzínu, bourání silnic a dálnic, uzavření většiny letišť. Pokud my klimatickou krizi chceme řešit, tak nám nezbývá nic jiného, než se na tyhle z ty problémy zaměřit. To Lidi. Tenhle koncept třeba funguje i v našem právním řádu, kde máte koncept vyvlastnění. Já musím vám pochopitelně ukázat tady ten, ten váš tweet, proč je podle vás pan Kalousek zmrt. No, on chápe důsledky toho, co napsal. Když reálně jdou po těch lidech. <laughs> Ivo Lukáčovič to byla nejzajímavější vlastně část celé té kauzy. Co dělá pro zlepšení klima ona sama, ale sama léta na Bali. Hmm.